král, který věřil... Tím mužem byl král Jakub I. ...že se ho snaží zabít temné síly... Tady na tom hrobě je černobíle vyvedeno prohlášení, že jeho dva synové byli usmrceni, a to zlou praxí a čarodějnictvím. Vyhlásil po celé Británii... Jakou moc ti Satan nabídl? ...válku čarodějnictví. Existuje jeden popis, který hovoří o lese z kůlů, kde jsou v podstatě jen upalováni lidé v obrovském množství. Hon na čarodějnice je jednou z největších nespravedlností v britské historii. Hon na čarodějnice. Ve středu ve 20:30 na CS Mystery.